dnešním videu se podíváme na funkce a nastavení, které se dotýká uživatelů zpravidla na přelomu roku, ale může jít zároveň o šikovný kontrolní mechanismus pro každé odevzdané DPH hlášení. Jde o to, že v okamžiku, kdy vystavujete fakturu, přidám si novou fakturu, ve kterém bude již například datum splatnosti rok 2026, tak mi program zahlásí, že zapisuji do období, které je uzavřeno, nemám je otevřeno. To znamená, že musíme jít otevřít toto období. Vyjedu z faktury, půjdu si do hlavního nastavení programu, kde hned na první záložce program, účetní nastavení, je tlačítko nastavení dílčích účetních období. Tady mám už minulé období otevřené, ale pokud chci zapisovat doklady do dalšího roku 2026, musím si otevřít i tento rok. Učiním tak kliknutím na tlačítko nainstalovat a zvolím si rozsah období, pro které chci otevřít zapisování dokladů. A já už si nastavím celý rok, pokud by někdo chtěl, může si nastavovat po jednotlivých měsících, dám OK a programy doplní celé období roku 2026. Takže nyní už mám otevřený rok 2026 a v případě, že půjdu zapisovat doklad v tomto období, můžu ji zapsat. Pokud bych chtěl jenom zrušit kontrolu data splatnosti, případně data objednávek, nahoře je záložka parametry, kde můžu označit, že se nemají kontrolovat tady tyto dva prvky. Tím pádem, pokud bych zapisoval ještě fakturu do roku 2025, mohl bych si tam označit, že nechci kontrolovat datum splatnosti a doklad by se přesto zapsal. Tímto nastavením otevření účetního období si ale povolím už zapisování pro celý rok. Dám OK a mohl bych zapisovat rok 2026. Zmínil jsem ještě kontrolu pro DPH. Ta funguje tím způsobem, že v okamžiku, kdy si vyhotovím přiznání k DPH například za měsíc listopad 2025, tak si na místě nastavení dílčích účetních období můžu právě listopad 2025 uzavřít, buď jenom pro DPH doklady nebo celkově. Pokud uzavřu pro DPH doklady, nemůžu měnit a vpisovat DPH doklady, pokud dám uzavřít vše, nezapíši ani jiné doklady. Ve chvíli, kdybych takhle účetní období pro DPH doklady uzavřel a chtěl zapsat do tohoto období další fakturu, třeba omylem, tak mě program opět upozorní, že do tohoto období nelze zapisovat. Ponechám rok 2025, zvolím si text, kusy, DPH a při ukončení faktury opět období je uzavřeno. V případě, že přesto do něj chci zapisovat, není problém jít opět do nastavení a v nastavení si upravit toto konkrétní období jako otevřené. Takže otevřít a v tuto chvíli bych opět do daného období mohl zapisovat.